Víte, že si do svého auta můžete pořídit kvalitnější audiosystém, než dodává výrobce a dokonce za menší peníze? Vyzkoušeli jsme si to na voze Ford Focus a výsledek uvidíte sami. Co od nového systému chceme? Aby obsahoval navigaci, měl možnost připojení externího audia a případně dalších multimediálních zařízení. Není asi nutné říkat, že takovouto práci je nutné svěřit do rukou skutečných profesionálů, protože se dotýká životně důležité oblasti každého auta a tou je elektroinstalace. Jako první přichází na řadu odstrojení původních prvků. Ukazuje se přitom, že bude třeba vytvořit novou přechodovou masku v palubní desce tak, aby nijak nebyla dotčena kvalita designu. Kompletně se také v rámci celého vozu instaluje nová kabeláž, je naprosto nezávislá a vůbec nezasahuje do původní tovární elektroinstalace. V prostoru kufru jsme chtěli zachovat rezervu a to vyžadovalo speciální řešení. Požadavek číslo 1, nenarušit původní design interiéru, byl splněn. Poznali byste, že se tu vyměnil celý audiosystém? Ještě se zastavme u prostoru kufru. Nutnost zachování rezervy vyřešila dvojitá podlaha. Pro osazení subwooferu jsou zde použity speciální desky, které vedle nosné konstrukční funkce zároveň tlumí vibrace. Jedinou věcí, pro kterou se muselo hledat nové místo, tak byla povinná lékárnička a hever, což v takto prostorném voze nebyl žádný problém. Nakonec se osadil výkonný subwoofer, který je tím pravým kořením parádního zvuku. Všechno sedí, můžeme tedy celý systém odzkoušet na plné pecky. Zdá se, že všechno ladí a duní to nádherně, co říkáte? Takže je čas na stručnou rekapitulaci. Původní rádio bylo nahrazeno autorádiem Kenwood, dvoudinovým se standardním rozměrem. Nahradili jsme tady v podstatě díru kvalitním rámečkem, tak aby to vypadalo jako originál. Rádio má možnost připojení iPodu, možnost přehrávání DVD, možnost připojení USB, plus možný rozšířit ještě o televizní tuner. Rádio obsahuje i navigační počítač, takže může v podstatě řidič navigovat, po případě se spolujezdec dívat na DVD. Co se týče zvukové aparatury, auto jsme doplnili o 6kanálový zesilovač Audizon, vepředu třípásmový pasivní komponentní systém, vzadu dvoupásmový komponentní systém a v kufru je subwoofer značky Hertz. Zde byla zachována rezerva. Rezerva se nachází pod subwooferem, tak aby v podstatě bylo možno rezervu použít a plnilo to i funkci ozvučnice pro subwoofer. Dále je systém ještě doplněn o kapacitor pro zesilovač. Přední třípásmový pasivní komponentní systém. Výškový reproduktory jsme umístili do originál místa, středy jsme umístili co nejvejš, co nejblíž k výškovému reproduktoru. Středobasy jsou umístěny v původním prostoru. Středobasy jsou umístěny vzadu v zadních dveřích, výšky jsme umístili pod zadní sloupky, tak aby byl v autě co nejlepší prostor vepředu pro cestující. Připojení iPodu klasickým konektorem. V kastlíku není potřeba vůbec k iPodu, potom ovládá se komplet přes autorádio. Připojím a můžu zavřít kastlík. Na rádiu si vyberu ikonu iPod a komplet celý rádio zvládnu ovládat tady z displeje. Další možnost toho rádia přehrávání filmů v DVD mechanice. DVD mechanika je schovaná pod displejem. Vložím buď audio CD nebo DVD, takže můžu přehrávat jak filmy, tak i klasický CDčka, i MP3 formát. Další z funkcí je možnost připojení USB zařízení, nějakého disku nebo flashky
Další je v podstatě nějaký externí ještě video zařízení možný připojit a dále se dá systém rozšířit o televizní tuner. Televizní tuner opět ovládám přes touchscreenové ovládání. Automobily ví, že nejčerstvější informace o nich dostane právě teď.